Ale tak co jí máš říct, no. Vašku, jaký máš pocity? Sukový. Ale Vašek? Špatný. Že- Já jdu domů, hele, to ne. Ne, to, pojď. máš špatný pocity, to. Ne. Já jsem premista. Jako, že ti teče do boty, jo, nebo co? Myslí na to, že to, na to kolečko, na směrovce, že to tolik nereaguje, ne? No, přes tu pružinu. Víš, aby se ti nestočil. Jo. Tak už to nažal. Kontakt. Já zapínám vysílačku. Jo. Máš to? Prava, doleva, nahoru, dolů. Chceš revers na výškovku? Ne. No, páni a dámy, to jsou na to zvědaví. Mám nechat trochu plynu. Trošku. Uvidíme, jak chytí, no. Tak Praga baby, start po druhé. Stoupá, víš, hodně. Tak. Já mám nervy, ty vole. Ale chci trošičku vyvážit. Že jo? Mělo by to olovo, no. Podívej. Jo. No. Ale jak to lítá pomalu, víš? Je trochu línější na ty křídílka, to je pravda. No, jsou ve 100%. Směrovku si zkoušel? Budeš muset namixovat křídílka A směrovku? směrovku. No, to je právě ono, fakt jí to závaží chybí.
Křídílka skoro naplno a nic, ale No tak při téhle rychlosti to je... musím potočit směrovku. Ale jak ztratíš rychlost, Filipe, tak je to háj. Já vím. Než se to přistání bude docela jako boj asi, bez paliva. Myslím No, tě, ale takhle, jo. bez paliva, ty to s to tou nejde. nádrží bude lítat No, 2 dny, prosím tě. Jo, dobrý, tady to funguje. Hele, já přistanu, musíme udělat 150% na křídílka. jo. Ještě vítej. Otestí A to. motor chce ještě podlačit. Dolů, jo. Ty volečku. Jo, Je furt lehký na kouli. jo. To je vidět, jak s tím bojuješ. Se vyspíná. No. Furt, když mám prostě tím dole, Jo. Na výškovce, jo. no. Tamhle byl blesk jak svině, vole. Kecám. No, to takové... To je mizerie. No, ale drží se, vej. Ty vole, to mám stažený úplně plyn, vole. Fakt jo. Ty. Bude přistání nahoru. Ono to má plochu, moc s tím ten lítr hraje. Ale dávám zároveň křídílka i směrovku. Jo. Pak to slouchá. Paráda. Mně se líbí, jak to letí pomalu. Vidíš, já mám naplno a nic, musím Jo. přidat směrovku. Jo. Pak poslechne. Rozednu, připlní. Že on jde nahoru, víš? To je blbý. Je to lehký. Přesně také jsem šel do vývrtky, vole. Tam dáme. No, abych to možná ani neuřídil, ty vole. No, mám předělat. Víš? Se spíná jako prase. No, tady to potačí. Ten bombardér, vole. Můžeš, Vašku, taky zkusit natáčet, ještě svým třeba. Jo. Ty to máš dvojmo. Tohle má hobby zoom, to nemá žádný zoom, že jo, tyhle telefony. Jo. A ten motor nejde čistě, asi svíčka. Obyt voctem, ty. Svíčko. Už líp být nemůže, když vylezl z tvojí dílny. Nerupne za krkem. Ty ho potláčíš, viď? Jo. No, a takhle to vypadá, že to letí dobře, no. Říká, že to je boj, jo? Ne, jako docela jo, ale na to natáčení určitě. Protože nejsem zvyklý kombinovat dvě ruce. víš? Jo, ale už jsi si zvykl, tam. To letí hezky. No, chce to doladit, no. Jestli to přežije. Ty vole, to je Brundibár.
Jdeš na přistání? Teď nevím, kde seš, ty vole. Ty Bacha, Vašku. vole, to je, Hezký, to je krás. akorát, že já jsem tam nic neviděl. Pilot. Nádhera. Musíš se doladit ty křídílka s tou Ale stránkou, prší. tak. Prší, No, musíme. právě proto. To je dobrý, ty vole. Paráda. To bylo přistání a do peřinky. Máš to? Já jsem to moc neviděl, protože přede mnou stál Vašek. Ty vole, ono začal chcát, ty vole. To nezapomne. Škrtne vrtulí a je v prdeli. Já mám jenom jednu. Dobré. Tak co? Ale tak se jdeme schovat někam, ne?